Norové jdou nahoru, pozor na ně. V zahajovací sestavě českého týmu Jágr, Červenka a Rolinek. Červenka vyhrál úvodní buly a Rozsíval vede první akci. Červenka v toče. Hráče rozjetý z velké dálky. Nebyl to faul samozřejmě, ale... Jágr před brankou a ještě dorážka Rolinka. Jágr ještě jednou doráží. A nakonec Norové probíjí se po levé straně. Voráček šanci a Grotnes vyráží. Nakonec střílel Kvapil. Ale zase výborně sehraná přesilovka, snaha o střelu. Okamžitě Voráček z druhé strany. Jakobsen to udělal výborně, on dvakrát naznačil střelu, natáhl na sebe dva hráče. Sen. A Cukrala Osen dává gól, Norsko vede 1-0. Čtvrtá střela na Pavelcovu bránu končí v síti, čas 12:09 a Mats Zuccarello Osen ukázal, jak nebezpečný umí být. Trošku studená sprcha, špatně jsme si rozebrali hráče v tom norském protiútoku, protože si nemyslím, že by to bylo přečíslení. Tam se naši hráči sice vraceli, ale nerozebrali si soupeře. Zuccarello Osen vystřelil nádherně, tohle to je parádní rána. Všimněte si, že to bylo úplně bez nápřahu, on jenom tím zápěstím zatočil a vypálil naprosto přesně nad Pavelcovo rameno. Vidíte se, žádné napřahování, vypružení ty čepele, nádherná střela, dobrá kombinace, ale také chyba našich v defenzivě. Přesně toho jsme se obávali a je to podkopnutí, které signalizoval ještě jedno a to už se Jágrovi nelíbilo a teď přijde ta rána pěstí. Obrady, no nic vážně. Tak jakoby váhal, kam si hraje, pak najednou si stahl kotouč a mezi třemi našimi hráči se dostal do šance. Tady bych řekl, že nám rozhodčí trošku odpustil. To už byla lepší přihrávka na Rosívala. Jágr pálí a je to gól! Jágr vyrovnává na 1-1. Čas 27:56. Český tým využívá přesilovku 5-3 a Jaromír Jágr s tím prvním gólem v turnaji srovnává skóre. Důležitý gól. Důležitý gól, důležité, že jsme dokázali tu trojici udržet v pásmu v podstatě více než minutu. Norové už se přestali pohybovat a před brankou tam byl dostatečný provoz, tam výborně clonil Blaťák. Jágr parádně trefil od modré čáry. Třicátá čtvrtá branka Jaromíra Jágra v národním týmu. Ten za brankou a získal puk. Málem se mu podařila přihrávka při bránu. Ještě jedna střela a kotouček v naší síti a gól platí. Norsko znovu vede. Čas 30:13. Pavelec měl zakrytý výhled a ta střela mu prošla od modré čáry do sítě. A zřejmě Anders Fredriksen bude označen jako střelec norské branky. Těžko říct, bylo to nahozené od modré čáry, ale před Pavelcem byl opravdu velký provoz. Luken Estli posílal ten nahozený kotouč, nevím, jestli ho někdo netečoval. Byla tam teč, před brankou byla teč, těsně před Pavelcem. Zřejmě tedy Fredriksen tečoval. Puk, který šel nahoru najednou. Změnil směr. Pavelec reagoval tak pod rukou pro pravé křídlo. Šouně Jakubsen, přihrávka na Rolinka, ten je v šanci a nedal. A pozor na Laumana Ilvena, který se tam do Rolinka velice ostře pustil. Nevím, v čem byl problém, jestli Rolinek dohrával ten souboj, nebo jestli ještě se snažil Lauman Ilven dorážet, ale... Ne. Rozehrával teď Červenkovi, chytrá přihrávka, teď zase clonil před brankou, snažil se tečovat. Dneska. Dokonce ve dvou postupují dopředu a Bastiansen už je před Pavlecem a dává gól, Norsko vede 3-1. Tak teď už je situace opravdu vážná, čas 44:23, Norové v hledišti i na ledě slaví. Anders Bastiansen prostřelil Pavelce.
Takový... A Norsko vede o dva góly. Krkolomným způsobem přešli Norové přes střední pásmo. Samozřejmě naše čtyřka, vlastně čtyři hráči propadli v útočném pásmu, ale i tak si myslím, že bylo dost času. Podívejte se při tomhle manévru. Potom ještě Bastiansen zase chytal ten puk za sebou a zpomalil celou tu akci, aby tam někdo dobrusil, aby se někdo vrátil. Bastiansen trefil výborně. Roztahal Pavelce, ale podívejte se, on nejede do žádného breaku, nejede nijak rychle. Marinka přišel s tím skokem pozdě. Jeho přidávku zastavil Raymark a Raymark teď uhání na Pavelce, ještě přidávka zpátky Holtetovi a rozsíval. Zastavil kotouč, který klouzal do opuštěné brány. Jágr. Blaťák. Teď je možnost, Červenka tam byl a také Klepiš, ale Grotnes situaci vyřešil. Jágr, gól! Tak ještě žije naděje. 6 minut a 51 sekund do konce. Jágr dnes dává druhý gól a snižuje na 2-3. Tam dobře zasáhl, rozsíval na modré čáře, protože Norové vyhazovali v takové panice. Rozsíval zachytil ten puk na modré čáře rukavicí. Tady to je krásně vidět. Zavezl puk do útočného pásma, jenom přihrál krátce Jágrovi a to byla zase rychlá střela zápěstím, aniž by brankář stačil zareagovat. Perfektně trefené mezi Grotnesovými betony. Dva góly po ledě, ale hlavně rychle, ta rychlost zakončení v tom. Jágr zatím nad Grotnesem vyhrává, i když jsou poprvé v historii prohrává národní tým s Norskem. V Mannheimu 11. května 2010, 2-3. Tak říkali jsme si, že to jednou musí přijít, ale samozřejmě, že jsme se téhle chvíle chtěli nadít mnohem později. Český tým dnes neprohrál s horším soupeřem, i když poměr střel na branku 46-15 by mohl svědčit o něčem jiném. Norové zvolili přesnou taktiku, měli výborného brankáře a byli i dostatečně rozhodní a tvořiví v útoku. Nebyli dnes horší. Norové dobře bránili a dokázali hlavně využít těch skulin, které my jsme jim pustili, těch drobných chybiček, zaváhání, kterých jsme se dopustili. Oni čekali na breaky, měli tu první formaci, která dokázala tvořit. Norové odehráli dobrý zápas. Nám se nepodařilo dát góly z toho úvodního.